Jedná se vlastně o pastorální operu, taková hra. Pastýř a pastýřka, taková ta čistá láska. O nymfách a satyrech a tak podobně. Vítek přišel s nápadem, že loutky by nebyly celou dobu na scéně, ale herci, zpěváci by byli přímo v tom loutkovém divadle, tedy to divadlo by bylo poměrně velké, ale také se nechat inspirovat loutkami. Vlastně jejich strnulý pohyb, to, že pohybují rukou v kloubech, podobně jako herec nebo zpěvák na barokním divadle, který nemá těch prostředků taky tolik, jako v dnešním divadle. Mně přišlo to propojení úplně geniální. Ty loutky můžou dělat nějaké věci, které nemůžou dělat ty živí lidi, ale proti tomu zase ty živí lidi dělají jiné věci, které neumí zase ty loutky. Ty zpěváci jsou potom z velké části strčený normálně do loutkového divadla, ale to loutkové divadlo je tak velký, jakoby rozměrem, že vlastně to nepůsobí jako komicky úplně. Dostaneme se do nějakého jiného času, doufám, že se to podařilo. Taky si myslím, že třeba ty zpěváci tomu, já nevím, jestli můžu říct, že podlehli, to asi by museli říct sami, ale že to normálně přijali. Divák má vlastně možnost pokrýt jedním pohledem veškerou scénu, že nemusí si hlídat vícero postav na velké scéně, ale všechno se mu to odehraje vlastně, tak říkajíc, na dlani, a méně je více v tomhle případě. Moje postava Polyféma neboli jednoho okého kyklopa je pojítkem loutková postava mezi naším světem a tím mytologickým. Loutky mají neomezené možnosti a pokud si mytologii budeme představovat v té nejdivočejší fantazii, tak se loutky rozhodně tomu dokáží přiblížit asi nejvíce. Tak poprat jsme se museli s obrem rozhodně, že jakoby s tou největší postavou, největší loutkou. Jsme museli přizpůsobovat třeba masky požadavkům operních zpěváků, že třeba potřebovali vnímat rezonanci na hlavě určitých partích, což jako bylo zajímavé. Jako, s tím jsem se nesetkala před tím. Bylo docela těžké tam navymýšleli si tu panovu flétnu. To je vlastně ta mytologie, protože to je, že ten Polyfémus vlastně tu panovu flétnu vynalezl, tak proto to tam je. Jana se mi hrozně líbí, jak ona diriguje, nebo jak to řídí, když hraje. Ona úplně tu hudbu hraje celým tělem. Barokní gestice se věnuji poměrně dlouho. Acis a Galatea úplně vybízel k tomu, aby zpěváci doplnili jejich zpěv pohybem, který vychází z dobové estetiky. Ty melodie, které jsou vlastně lehce zapamatovatelné, se staly posléze velmi oblíbené. Někdy z takového dílka, které vznikne pro pobavení, vznikne potom dílo, které se hraje po další staletí.